Víte, co je zvláštní? Všichni si myslíme, že víme, co znamená život, smrt a vzkříšení. Ale co když je všechno, co nás o tomhle učili, jenom částí celého příběhu? Dnes se ponoříme do jednoho starověkého textu, který zpochybňuje samotné základy naší reality. Tak schválně, představme si na chvilku tuhle myšlenku. Co kdyby vzkříšení nebyla nějaká událost v daleké budoucnosti, ale okamžitá možnost? Probuzení, které se může stát, právě teď, v tuhle chvíli. Přesně tuhle radikální otázku nám klade text známý jako slovo o zmrtvých vstání. Abychom ale vůbec pochopili, jak převratná tahle myšlenka byla, musíme se vrátit v čase k jejímu, řekl bych, dost překvapivému původu. Tohle totiž není žádný velký neosobní teologický spis. Kdepak? Je to něco mnohem intimnějšího. Je to dopis. Dopis od neznámého učitele svému žákovi Réginovi, ve kterém mu odhaluje, jak on sám prožil a pochopil celé to mystérium vzkříšení. Je to vlastně takové osobní svědectví o hluboké proměně vědomí. A teď se podržte, protože ten historický kontext je opravdu fascinující. Tyhle myšlenky totiž vůbec nebyly nějaké okrajové. Kolem roku 140 byl Valentin, což byla vůdčí postava téhle myšlenkové školy, jedním z hlavních kandidátů na římského biskupa. Jen o vlásek mu to uniklo. Takže tenhle pohled byl kdysi součástí hlavního proudu křesťanství, než na skoro 2000 let zmizel v písku Egypta. No dobře, takže abychom pochopili jejich řešení, musíme nejdřív pochopit ten problém, jak ho vnímali oni. A ten problém je, že svět prostě není takový, jak se na první pohled zdá. Tenhle citát, ten jde přímo na dřeň. Autor v podstatě říká Reginovi: to místo, které ty považuješ za život, já nazývám smrtí. Pro něj je naše každodenní realita vlastně stavem duchovního spánku, takové nevědomosti. Drsný, co? Oni v podstatě viděli realitu ve dvou rovinách. Na jedné straně je náš svět, svět iluze, pomíjivosti, nedostatku, a na té druhé je plnost, neboli pleroma, věčná, úplná a skutečná pravda. Naše existence je podle nich jenom jakési odtržení od téhle dokonalé plnosti. Ten text jde dokonce tak daleko, že tvrdí, že naše vnímaná realita, ten náš svět, je větší iluzí než samotné vzkříšení. Jinými slovy, vzkříšení je probuzení do skutečné pravdy, zatímco náš svět je ten sen, ze kterého se máme probudit. Fajn, takže pokud je náš svět jenom iluze, jaká je cesta ven? Co s tím? No, text nabízí dost překvapivou odpověď. Vzkříšení pro živé. A tady je ten naprosto klíčový bod. Vzkříšení podle nich není oživení těla po smrti. Je to duchovní událost. Je to neustálý proces zjevování a probouzení, které se odehrává v přítomném okamžiku, ještě za našeho života. Je to změna vědomí, ne změna místa. A text se pak ptá na tuhle pronikavou otázku. V podstatě se ptá, proč se pořád chováme, jako bychom museli zemřít a čekat, když je vzkříšení neustále přítomná možnost. Proč se nechopit téhle šance k probuzení právě teď? A jakou roli v tomhle všem teda hraje Ježíš? Pro autora tohohle textu to není spasitel pro nějaký posmrtný život, ale spíš takový průvodce pro ten současný. Podle tohohle textu byl Ježíš takový průkopník, tím, že v sobě dokázal spojit lidskou a božskou podstatu, tak překonal a doslova pohltil smrt. Nedal nám spásu jako nějaký hotový dárek, ale spíš odhalil cestu, po které se můžeme vydat i my, abychom dosáhli toho samého probuzení. A tady je nádherná metafora, kterou ten text používá. Probuzení lidé jsou prý jako paprsky slunce. Přirozeně je to táhne zpátky k jejich zdroji, k té božské plnosti, a tímhle procesem vlastně pohlcují temnotu a iluzi světa. Není to žádný boj, je to prostě přirozený návrat domů. Tak jo, zní to skvěle, abstraktně, ale jak se to dělá v praxi? Jak vlastně člověk dosáhne toho vzkříšení zaživa? Jak se probudí z toho snu? Ta instrukce je až překvapivě jednoduchá. Nejde o žádné rituály nebo složité doktríny, jde o vnitřní akt uvolnění. Uvolnění se od připoutanosti k tomuhle iluzornímu světu, od všech těch částečných pravd a pout, která nás svazují. A v tom okamžiku tohohle uvolnění už je vzkříšení přijato. Už se to stalo. Takže, když si to shrneme, nejde o to, co se stane po smrti. Spasení jsou ti, kdo se probudí ze snu světa. Není to cíl v budoucnosti, ale stav bytí, který je dostupný teď a tady. Nesmrtelnost je prostě v rozpoznání, že naše pravá podstata nikdy nebyla a nikdy nebude spoutána žádnou iluzí.
A na úplný závěr nás ten text zanechává s touhle, řekl bych, až mrazivou otázkou. Živí budou umírat. Tím se myslí ti, kteří se považují za živé, ale ve skutečnosti dál spí. A ta otázka pro nás tedy zní, v jaké iluzi žijeme my a jsme ochotni se probudit?